Červená malina, když popičku si po mně chtěl, když bubičku si chtěl. Krásně se to vzpomíná, krásně se to vzpomíná. A kdo by taky zapomněl, kdo by zapomněl? Dřevěné uhlí ještě někdo jiný než on, víš. A radši draku mraku počkej, až se vyřádí. A víš, že já tě vlastně znám? Náš děda mi o tobě nedávno vyprávěl. Jsem strašně ráda, že ze všech draků si náš právě ty.